Václav Šafránek porazil ve druhém kole bratislavského ITF turnaje Rusa Dubrivného 6-4, 6-4. Gratulace k vítězství, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Děkuji za gratulaci. Utkání hodnotím pozitivně z mé strany. Neprohrál jsem se jedinou servis, dvakrát jsem ho breakoval. Bylo to docela nepříjemný zápas pro mě. A ten set první byl hodně vyrovnaný ze začátku. Kdo v čem vynikal? Já myslím, že jsme oba dobře servírovali, dneska je teplo, co to letělo, takže jsme neměli moc šancí na returnu, až do stavu 4-4 jsem dostal první šanci, měl jsem na 40-0, proměnil jsem a pak jsem v pohodě doservíroval ten první set. Přesně tak, vy jste za stavu 4-4 breaknul soupeře, byl to podle vás rozhodující moment utkání? Určitě. V druhém setu byl ten průběh podobný, znovu jste se hodně tahali o každý game. No, tam už jsem měl pocit, že jsem hodně lepší, měl jsem těch šancí na tom returnu mnohem víc, výservisy jsem držel v pohodě, ale zase to bylo jenom jeden break, že jsem ho breakl jenom jednou, takže vyrovnaný se docela. Vy jste včera říkal, že jste se při hře necítil až tolik dobře, dneska už to bylo lepší i herně. Jo, dneska to bylo určitě lepší, taky to možná bylo tím, že včera jsem hrál docela po dlouhé době nějak debla, takže to taky bylo docela nezvyk a dneska jsem se cítil v pohodě úplně. Co ještě bude potřeba zlepšit do dalšího zápasu? Return asi, dneska jsem se necítil úplně dobře na returnu, stál jsem hodně vzadu, protože jsem si moc nevěřil na to sklepávat, takže určitě bych se mohl zlepšit na returnu a určitě se dá zlepšit i hra ze zadu. A v čem vás soupeř nejvíc prověřil do příštích zápasů? Tak tím, že fakt dobře servíroval, takže jsem měl problémy na returnu, neměl jsem těch šancí moc, takže jsem se musel vždycky soustředit, když jsem měl ten breakball, tak jsem se ho snažil proměnit, protože jsem věděl, že pak můžou přijít třeba dva dobré servisy, takže v tomhle asi nejvíc. A v dalším zápase vás čeká Slovák Nema, jak se na něj připravit? Já myslím, že jsem ho dneska viděl hrát a je to podobný styl hráče, jak jsem hrál dneska, takže taky dobře servíruje, hodně toho chodí. Takže mi říkám, že tomu by to mohlo být hodně podobné jak dneska, takže za tenhle zápas byl určitě dobrá průprava na to.